Chci vám do toho vypisat, ale v tomto křeslu pro hosta, jo, pro hosta vám povím jednu pohádku. Když řeknu buď jak nebuď, tak to stopněte. A když řeknu buď jak buď, tak to nestopujte, jo? Tak buď jak nebuď. Jo, tak abych se nezapomněl, jako jo. Já jsem teďka ostříhaný, jo. Že jsem ale nějakým vojákům, nebo co to bylo, jsem musel. Všech znáte to, ne, není to žádný med, jo. Včelí ještě. Já bych tím rád rozváděl teda, jo, ale tato nahrávka nebude tak dobrá, protože já jsem naštvaný. Že jak byly ty lední medvědi, jo, ty lidi do 120, tak jako pak byla otázka, jako, když jsou v divadle, tak jak se to pozná, no, tak zjistili jsme, že jedině lední medvěda pozná v divadle, že stojí před ním bílá 120, že jo. No a když končí představení, tak padá opona, samozřejmě. Tolik přehled zpráv, no abych jako k tomu dodal, tadyhle ta propiska, no. To velko pro nás stavební, dovedete si představit, že by se z tohohle měli barák. Já tedy ne. Asi ne. To jo, obráceně. A jde to? Elektrika nahoře v ORO. A tohle nos. Tohle ucho, ústní dutina, očičko. Kamery jsou OK. A ta kamera je tadyhle, samozřejmě vím o ní. Tamhle něco, jo, tamhle ten bejk, co tam leští tu leštěnku. Já nevím, co bych řekl, no. Že bych kulturních památek vyjmenoval 7, to je v celku logický. Ale budeme se zabývat zahrádkou. Pěstovat mrkev není žádný problém, zvlášť v subtropickém počasí, jaké nás postihne letošní léto. Myslím si, že zajíci by měli radost, ale vyhynuli. S tím se nechci jako dotknout teda ochránců přírody, který jako hájí koně, ale vyhynuli. No, vyhynuli. Salámu je dost, jo, pak se to kazí, že jo. Ty v obličejové části, jako tohle jsou úderové plochy, jo. Když někdo přijde a naznačí vám na tuhle úderovou plochu obtisk, tak na ní zajíc, na ní je v prdeli, no. To bych to jinak jako... Je dost pozdě na to, aby jsme se tady hádali, jako o zajícově. Takže vůbec nic nenapadá. Děje nějakou jinak, Mašku. Thank you.